dobrodružství. Spolu s vaším manželkou jste obětavně, svědomitě a nezištně pečoval o Boží chrám. A sám dík svému upřímnému životu s Bohem vedl k víře i své nejbližší. Děkuji vám za tuto často náročnou službu i za vaše dobré křesťanské svědectví. Vám a celé vaše rodině vyprošuji hojnost darů Ducha Svatého, zdraví a pokoj a mateřskou ochranu Panny Marie. Žehnám vám od katedrály svatého Ducha, pamatuji na vás modlitbě a o modlitbu vás rovněž prosím v Kristu a Marii váš Jan. Každý z vás je naplněn vděčností vůči našemu panu kostelníkovi, protože nekoná nějak jako raz za čas, za měsíc, alebo občas nějaký dobrý skutek, ale tak systematicky každé ráno jde otevřít kostel, každý večer zavřít a tady tu službu takisto. Je to nevyhnutelná služba a čo si ceníme, že je každodenná, systematická. Takže ozaj vrelé dík od každého jedného z vás a chceme mu dát takéto pekné srdce s Dobruským kostelem a věží a teda s nápisem panu kostelníkovi Netíkovi děkuji farníci Dobrušky. Takže který děkujete, tak mu zatleskajte. Čo je cenné, milí bratři, milé sestry, že pan kostelník nechcel, aby jsme mu tu gratulovali, povedal, že panu Bohu patří oslava, však tak to aj je. On to dělá všechno na vyšší slávu Boží a to si ctíme. Tuto událost, ako si povšimli i ve Vatikáně, že náš pan kostelník má 80. výročí a dostal toto požehnání špeciálné, které je vlastně aj pro celou farnost. Jeho svatost, už jako preklad do češtiny, jeho svatost František ze srdce uděluje apoštolské požehnání Jaroslavovi Netíkovi u příležitosti 80 let života a rozšiřuje ho na jeho rodinu, příbuzné a všechny, kteří se s ním zjednotí při vzdávání díku pánovi za dary, které naplnili jeho život a vyprošuje mu pokoj, dobré zdraví a všechno dobré. 30. června 2019 ve Vatikánu 27.5.2019 podpísaný kardinál Konrád Krajewski, papežský almužník. Tak. Pan kostelník už toto významné jubileum oslávil mezi svojimi nejbližšími a příbuznými a já bych vás teraz poprosil, že byste ještě šli do pastoračního centra, kdo má chvilku času a můžete si tam ještě připít s ním, či už nějakou borovičku, anebo nějaké vínko. A máme dokonce aj nealkoholický šampus, takže kdo šoferuje. A takže mu zaspíváme. Podaš Hospody rábu svojemu, zborovému oci, mír, zdravě, dlhodenství na mnoha i blahaja lita. Živí jo, živí jo, živí jo, živí jo, mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živí jo, mnoga leta, mnoga leta, mnoga leta, živí jo, živí jo, živí jo,
vámi. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. A máme tu ještě potom, ale já budem se mluvit. Tu máme víno svatého Jana, to je to špeciálné. Černý hryfizer. Dobré, takže najprv pán Kostelník, čo vy si povedzte? Či štáprlíček, alebo vínko, alebo čo? No? Štáprlíček, ale nealkoholické, to je pre náš oferov. To je. No to si dám ja. Tam a ty si, jablčná šťava, čerstvo spravená dneska ráno. Naši jablčí. Tak teda. Malo to by to nikdo. Ano. Tak toto je nealko. Ať vám slavu ještě raz. Tak toto je nealko. Tak pane, je to opravdu, moc vám gratuluju. A dneska teda v tom kostelu bylo fakt báječné. Moc vám gratuluju. Počkej, ale ona má ani jednu vrásku. No právě. Tak na zdraví, já mi to a tak vám ho zavlať za všetko, vám ho zavlať. Pane Nedík, prosím vás, když je někomu 80, tak týden sem, týden tam, konečně královna Mrýcká doslavila 3 měsíce, jo? Já si pamatuju, že někomu 80, že bylo hodně starý. Napíjte se.